Já jsem rád, že sedím daleko. Mám pocit, že Jirky mi nebude stačit. Pozor na nohy potom, dobré? Moment, já to rozdechám, já to rozdechám, jo? Jo, jo. Já to rozdechám. Ingracia. Ale jak jsme se zmenšili, promiň. Ale sedí to do bot. Jde do bot, jo. Chceš tomu pláchnout? Spárku volají do piče. Já se omlouvám. Ale to respektovaný Guild Master. Ale on to řekl, že mě nikdo nemá rád. Moment. Já to čekala zprava. On by si se zasednul. Jako reskeptovaný retweet a retweet. Moment. Ale šupni se ode dneška už nebudu. Můžete pomezit, udělej jenom tohle. Maličko. Ale zatkem. Dobrý. Jo, už je to dobrý. Dobrý. No. Jak? Jako reskeptovaný. Respektovaný. Raid leader a raid. A raid. Jo? Dobrý, takže. Za prvý. Vidíš, co děláš. Pondělí jdem 6-7 HC. Zabijem Regnars. Jo? A sedm ze sedmi. Sedm ze sedmi. To je lepší. Tyhle terapii stupni si před něj tanku, když bez vracet. Dobrý, halo. Si dám. Oh, chci anti-magic shield. Já myslím, že AMS se bude fakt hodit. Ach jo. Kupy krátka se bála, abych jim mohl pomoct. Takže když R3, který nebude moc, tak doufám, že budu moct aspoň ten další den, jo. S tím? Ty vole. Tím, že to dopovím mě. S tím, že vám bude po přestávce. Tanková zedy. Reklama, vole. A jde vám bude taková dál, to nevím. No, no. Pani se mi směl. Dobrý. Dobrý, hala. Dobrý. Takže. Takže. Já se vím, že se rozloží ta židle, podívej, za chvíli. Takže. Takže, čtvrtek je IDčko, Puppy Master D, protože je totální podpan, tak Puppy Masterky. Puppy Masterka D, protože tato tak nějak lídruje. Tak nějak to nevíc bylo, no. Takže Blood Soul D, protože je naprosto... Ej, kuko, ok, takže ty jdeš, jo. Jo, urážej. Dobrý, já nevím, kdo ty seš, ale nevím, to jedno. Dobrý. Takže. Pupy kráska. Jo? Stefan, jsem si frajer. Kamo. Stefan, pupy kráska. Mi píše, hele. Přijde, v pondělí jdete a HC 7 ze 7. Mohl bys nám v úterý pomoct. Máš tomhle stavu? Já jsem taky začeně viděl. Můžu pomoct? To na Slovensku nemáte, jo, tak jeho o co si jen. Ne, oni na Slovensku většinou odpadnou hrozně rychle. Hej. Oni pijou tak dlouho, než žijou. Whatever. Protože nebude potřebovat. Dáváš tu českou komunitu, by jsem se teraz měl zýval. Sedm. My se omlouváme za tohle, tohle to s náma nemá co dělat.